Čaute lidi, tady Pesek a dneska tu máme hru Brawl Stars a dneska jsou tu máme 5 oblíbených chromatik. Takže na 5. místě se umístuje RTčko, jo, pro mě fajn brawler. Na 4. místě se umístuje Mandy, jo. Na 3. místě se umístí Lola. Na 2. místě se umístuje... Kde je? Lou? A na 1. místě se umístuje... Ruffs. Tak si myslím, že to je dobrý brawler. Sice, že ho už tak moc nepušuju, ale tak co už. Takže to jsou mých 5 oblíbených chromatik. Takže z dnešního videa to bylo bohužel, že se vám líbilo, dejte like, odběr a čusík busík. A ještě vám něco chci říct. Prosím, přijďte do mého klubu Besáky. Dejte mi odběr na Besáky. A za chvilku budu sabaton, takže se musíte dívat na komunitu. Takže tam to všechno bude. Snad se vám toto videjko bude líbit. Dejte like, odběr a čusik busik.